Ahojky všichni, já vás vítám u nového videa a tentokrát se bude jednat o haul, když jsem se s našima vydala do Vídně a nakoupila jsem si pár věcí, plus to budou i nějaké věci z Česka, takže mě za to prosím neukamenujte. A začnu tím nejmenším, co jsem si odovezla, což je bižuterie, které je vážně hrozně malinko, protože já moc bižuterii nenakupuji. Měla jsem hrozně velkou potřebu koupit si nějaký nový řetízek, takže jsem se rozhodla, že si koupím takový jeden, co mě tam zaujal hned na první pohled. A já jsem si vybrala tady tenhle. Je to vlastně takový ten zlatý náhrdelníček s kolečkem, které představuje karmu. Já jsem trochu pověrčivá, neříkám na všechno, ale na tohle docela jo a věřím, že karma existuje. Nosím ho teda většinou na různé divadelní představení a plesy a takhle, když už teda se vyskytne ta možnost někam jít. A jako druhou věc, co tady mám z bižuterie, tu mám už na sobě a jsem z ní hrozně nadšená. S mamkou jsme se rozhodli, že si uděláme radost a koupili jsme si náramky z Pandory. Nemáme k nim zatím žádné klipsy, ale na ruce to vypadá hrozně pěkně. Je to vlastně ten úplně nejjednodušší stříbrný a když se na to podíváte, tak vlastně ten klipsík k tomu ani nepotřebujete, protože tam je přímo ten název Pandora, tak tady na takovém roztomilém zapínání. Fakt je to hrozně pěkné, takže jsem si koupila tenhle. Teď teda přejdu k té nejdůležitější části tohohle haulu a to je oblečení. A začnu teda bundou, kterou jsem si koupila v Primarku. Je taková jednoduchá a je to vlastně parka, jarní parka, která vypadá asi nějak takhle, nevím jestli ji vidíte. Tady má vlastně kapuci s takovými dvěma modrými proužky. Vevnitř prostě visačku parka, že ano. Uprostřed je stahovací, takže si to můžete stáhnout podle vaší velikosti v pase. Co mě teda nadchlo, protože jsem to u žádné jiné bundy neviděla, bylo to, že jedna kapsa je vlastně na zip a hned na druhé straně je kapsa, která na zip není a je to prostě jenom taková ta volná kapsa, kdy si dáte přímo jenom ruku dovnitř nebo třeba rukavice a takhle a do té druhé si můžete dát mobil a nějaké ty cennější věci. Tak to mě hrozně zaujalo a je to takový ten pláštěnkový materiál, když si koupíte vyloženě takovou tu hrubší pláštěnku, tak je to podobný materiál a je to hrozně fajn, protože když pršelo, tak to nepromoklo, tak jsem byla hrozně nadšená z té bundy. Z bund tohle je všechno, já jsem si koupila teda vážně jenom tu parku. No a teďka přejdu na svetry, který mám teda vlastně taky jenom jeden. A co jsem si teda koupila za svetr a jsem z něho hrozně nadšená a chodím v něm jako uniformně, mohla bych ho nosit třeba 100 let, tak je tady tenhle ten s kraječkou dole, jak můžete vidět. Vypadá to možná trochu černě, je to spíš teda tmavě modrá, je to hodně tmavě modrá. Je hrozně moc příjemný, takový ten, kdybyste si vzali chlupatou deku a přitulili se k ní, tak to je přesně ten materiál. Jsem něj hrozně moc nadšená, je pěkný, příjemný a dá se nosit prakticky ke všemu. Takže to by byl asi svetr. Ještě jsem si kupovala nějaké ponožky a kalhotky, ty vám tady asi ukázat nebudu, jenom mám tady na sobě zrovna ponožky, tak vám je můžu ukázat. Prostě typické primarkovské ponožky. Teďka bych se přemístila k pyžamu, které jsem si taky jedno koupila, protože primarkovské pyžama, přiznejme si, kdo je nemiluje, že jo? A je to teda takové jednoduché pyžamo, je to modré tričko, jsou to takovéhle kalhoty s takovým krásným vzorem a má to modré šňůrečky. Takže jsem si koupila tohle pyžamo, to je hrozně moc příjemné. Řekla bych, že to je bavlna, protože vážně do toho tak jenom skočíte a chce se vám spát už jenom, když to vidíte. Teď se teda přesunu k té nejdůležitější a pro mě nejvíc zajímavé části a to jsou trička. Těch mám asi milion. Začnu teda takovým, který by se asi mělo líbit snad každému, kdo zná emoji smajlíky. A je to tohle tričko s opičkama. Je to teda přímo z té jejich kolekce. Takhle uvažovala jsem ještě přímo nad trikem, kde byly samý emoji smajlíci, ale nakonec jsem se rozhodla nad tímhle, protože mi to hrozně vystihuje. Takže to by bylo tričko s opičkama. Další tričko, který jsem si vybrala, je teda takový obyčejný a je to pruhovaný bílo-černý triko, který musí mít snad úplně každý. Takže jsem si vzala M-ko a je černobílý. Je to taky bavlna. Jako další se teda přesunu spíš k halenkovský sérii. Mám tady 3 takové halenky a z té jedné, co vám teď ukážu, jsem fakt strašně nadšená. Hrozně se mi líbila, je to taková crop top halenka, je bílá
a můžete ji vidět tady. Ale je to vlastně taková ta halenka, kterou když si nasadíte, tak si ji můžete dát takhle tak. A na rukávkách i na spodu má takovýhle detail, takže halenka. Další jsem si teda vybrala taky halenku, ku podivu, když už jsme u té série halenek, že jo. Hrozně dlouhou dobu jsem si chtěla koupit nějakou košili riflovou, jenomže bohužel jsme žádnou pěknou zatím nenašli a když jsme byli v Primarku, tak jich tam bylo asi milion. Ale nakonec jsem vybrala jeden totálně boží nátělník z rifloviny. A z toho jsem teda nadšená, mamce se taky moc líbil a jako bude to asi vypadat, že jsem trochu ujetá na krajky, jo, ale nejsem. Takže je to takovýhle modrý nátělníček, který má dole ku podivu krajku. A vzadu má vlastně, když se na to podíváte, tak nevím, jestli to vidíte, no, tak to je vlastně na zádech taková díra, kde vám jde vidět prakticky úplně všechno. No a vypadá hrozně pěkně na postavě. No a je to hrozně roztomilý a taky bych to mohla chodit asi pořád. Poslední z halenek jsem si vybrala takovou společenskou, kterou můžu nosit třeba do divadla. K kalhotům je to vážně moc pěkný. Je to taková delší halenka, která má teda výstřih do Včka. Nemá límeček, ale má takovýhle vlastně bílej pásek. Vepředu má to stejný, co má vlastně u toho krku. Je taková tmavě modrá a bavlna to teda rozhodně není, že jo, protože je to halenka přece jenom. Takže takový ten typický halenkový materiál. Jako vypadá to, že by mohla být průsvitná docela dost, ale není. Teď se přesouváme k sérii kalhoty kraťasy, kterých taky není moc. A vybrala jsem si teda tady tyhle ty kraťasy. Jsou jenom obyčejný šedý s bílýma šňůrkama vepředu, jsou hrozně pohodlný. Kde jste si koupili takové v H&M, tak to jsou prostě víceméně úplně ty stejné jako z H&M. Už se moc těším na léto, až si je vezmu. Kdyby vás to zajímalo, stály 4 eura, protože jsem tak šikovná, že nejsem schopná si odstřihnout lísteček. A potom jsem si koupila věc, se který jsem totálně nadšená. Už hrozně moc dlouhou dobu jsem si chtěla koupit nějaký high-waisted džíny. A nikde jsem nemohla najít takový, který by mi sedly. A v Primarku mi sedly. Takže jsem si koupila prostě high-waisted džíny. Jsou hrozně moc dlouhatánský, protože jsem hrozně moc dlouhatánská. Já jsou tmavě modrý a co se mi na nich hrozně líbí, já miluju, když mají kalhoty více než jenom jeden nebo dva knoflíčky a jsou tu 3. 2 kapsy vepředu, které jsou docela hluboký, má to i kapsy vzadu. Prostě normální high-waisted džíny, tmavě modrý. Hrozně pěkný, sedí na postavě. Samozřejmě jsem si vzala větší ty kalhoty, prostě to bych nebyla já. Takže jsem si k tomu musela koupit pásek, který jsem si teda koupila už v Česku. Normální černý pásek do high-waisted kalhot. Nic zajímavého, je to prostě z New Yorku. No a poslední, k tomu se váže taková malá story. Fakt už moc dlouho jsem si chtěla koupit Nike, jenže na Ostravě v obchodech prostě nikde nic není. Takže jsem se koukala na internet, kde se mi to hrozně moc líbilo, ale přišlo mi, že než to zase dojde, tak nebudu mít v čem chodit. A tak jsem se rozhodla s mamkou prostě vydat se do A3. A maminka se rozhodla, že si koupí vansky. Tak si říkám, tyjo, Nike nemůžu už tak dlouhou dobu najít, koupím si vansky taky. No a tak jsem si koupila vansky. A jsou fakt hrozně sladký a fakt jsem asi ujetá prostě už na puntíky a na modrou barvu, ale jak mám ten nátělníček riflovej, tak to je prostě úplně stejný vzorek. Je to takhle tak, že jo, každá bota, tkančka, vevnitř Vans, vzadu Vans, všude Vans. No a vybrala jsem teda tyhle, protože mi přišly hrozně pěkný a chtěla jsem si se černý, ale to už mám Converse, takže jsem si prostě vzala Vansky a vzala jsem si tyhle. No a to je všechno. No, je toho dost, je toho fakt hodně. A jsem za všechny ty věci jsem hrozně moc ráda, protože jsem fakt potřebovala už nakupovat a házela jsem tam plně všechno. Dopadlo to tak, že jsem si teda vybrala jenom tyhle věci, které mi fakt seděly nejvíc, nechtěla jsem utrácet za stolik peněz, táta mi dal nějaký kapesní, mamka mi taky něco zaplatila, já jsem si něco zaplatila, aby to jako nebylo zase, že jsem je všechno nechala platit, to zase ne, to já nejsem ten typ. Ze všech těch věcí jsem strašně unešená, protože jsou všechny hrozně moc pěkné. No prostě je to takový ten můj osobitý styl, který mám prostě tady. Takže mě Primark opět nesklamal, jako většinou teda, když se do něho konečně dostanu.
Takže teďka bych se s váma asi už jenom rozloučila, mějte se pěkně, užívejte si těch dnů, kterých můžete, když máte volno, tak to využijte naplno. Já doufám, že se vám tenhle haul líbil a mějte se teda hezky a užívejte, co to dá. Ahojky!